Ahoj, jmenuji se Luděk a pracuji ve firmě Kozámečník. Do práce chodím na 6. hodinu. Můj den začíná příchodem na dílnu, kde zkontroluji stav strojů podle programu v počítači. Jakmile definuji problém, připravím si vše potřebné na odstranění závady. Tenhle proces začíná u vertikálního skladu, kde si vyzvednu náhradní díly pro opravu. Přesunu se na stanoviště, kde se snažím stroj zprovoznit. Momentálně se zabývám výměnou prachového krytu na laserovém stroji na pojezdu v X-ové ose. Zde vidíte probíhající opravu na kombinovaném stroji, ke kterému je složitý přístup a je nutná spolupráce s kolegou. Můj den končí kolem 2. hodiny podle potřeby. Uklidím si po sobě nářadí a odcházím domů.